Ahojky, já vás moc všichni zdravím u videjka. A máme tady téma, kdo vás v nejbližší době pozve na kafe nebo na nějaké setkání, něco takového. Je to samozřejmě v nejbližší době, už jste si určitě všimli, balíček číslo 1, balíček číslo 2. Nechám to čistě na vás. Tak a jdeme na to. Ahojky, já tady vítám všechny, co jste si vybrali balíček číslo 1. A jdeme se podívat, kdo vás v nejbližší době pozve na kávu, na setkání, prostě něco takového. Necháme to úplně volně a jdeme se na to podívat. Tak. Kdo vás v nejbližší době, balíček číslo 1, pozve na kafe, na nějaké pozvání, potkání se. Necháme se překvapit. Tak, jdeme na to. No, ještě si pár karet dohodím. Co mi tady teda jako první úplně, když jsem vytáhla tu kartu, tu hvězdy, protože byla otočená i ta karta mága. První, co mi tady naskočilo. Na kafe vás pozve někdo, pro koho jste... Jak to říct teďka správně, aby to nevyznělo blbě, jo? Abych to nějak nepokazila. Jako kdyby tady pro tuhle osobu jste nějakou dobu nesvítila. Vy jste ta hvězda pro toho člověka. Ale jak kdyby jste pro něho nesvítila a on pro vás nebyl ten mák. Něco takového, jako kdyby prostě tady došlo v minulosti k nějakému odtržení, utržení, spadnutí hvězdy, jo, prostě vyloženě já jsem viděla, jakože ta hvězda prostě nesvítí. Ona přestala svítit tady pro tohohle člověka. Takže zřejmě to bude člověk z minulosti a zřejmě to bude muž, protože se ukazuje jako muž tady. Je to člověk, který přichází s tím, ještě dám jako takovýto téma, co vlastně bude provázet to setkání, je to, že bych vám chtěl říct, že se změnil, že pochopil nějaký životní lekce, že došel k té životní zkušenosti a že pochopil, že chce už jako roztáhnout ty křídla, že už je připravený začít nový život. Máte vědět, že on si tady to vaše setkání určitě manifestuje, i když byl taky otočený, když jsem ho vlastně vytáhla, tak to máte společný, že jste prošli nějakou transformací. Já bych spíš řekla možná v odloučení, možná i společně, to už jakoby nechám čistě na vašem pocitu, jak to tam máte, ale... Tohle by vám řekl. Řekl by vám, že přišel pro nějaké to odpuštění. Vyloženě mi tady jde, aby se to vyřešilo. Aby se to mezi váma vyřešilo. S něčím takovýmhle prostě přichází. Tohle je takový to hlavní poselství toho, proč. Proč vlastně v nejbližší době tady to pozvání na kafe přijde. Nebo to setkání. A ještě by vám řekl, že jde o víc, než se na první pohled zdá, že vlastně pod tím povrchem byly věci, o kterých vy jste vůbec nevěděli. A on je asi nebyl možná připravený říkat, nebyl připravený to sdílet a nechával si ty věci pro sebe. Proto nemohl. Mně tam jde prostě, že nemohl. Že jde víc, jde o víc. Pořád mi tam fakt jde, tady ta věta s tím hodně rezonuje. Že jde o víc, než se na první pohled zdálo. Že vlastně zatím bylo mnohem víc věcí v té minulosti, než vy si vůbec myslíte. On přichází s tím, že by si to rád
mi říkal, rád by, je tady ta komunikace, nastolil tu komunikaci a začal odpouštět, začal hojit ten váš vztah, protože dospěl a dozrál. Mě to tady jde vyloženě, že to je takový ten jeho prostě nějaký silný, obrovský, velký objev toho, že ten život je vlastně úplně o jiných hodnotách, možná než kdysi v minulosti uznával a vyznával. Je tady kartička jedničky vlastně toho mága, který začíná úplně od začátku. Hodně tady i ty životní zkušenosti rezonují s číslem 7, takže pro někoho to taky může být. Ale ta jednička tady je hodně silná, že opravdu prostě pochopil a opravdu pochopil, co v tom životě on sám vlastně chce. Možná ještě v sobě nemusí mít někdy úplně jako jasno, může mít ty protichůdný nějaký cíle a má tady hodně konfliktů s ostatníma díky tomu, možná právě z té minulosti si to táhne, ale to je to, že chce si to srovnat, protože už on ty konflikty už nechce mít, jo. Možná jste prostě jeho nějaký dávný konflikt. S váma ho měl, sám v sobě vůči vám, vy vůči němu. Jo, mohlo to tam být prostě různě zamotaný, domotaný. Já se podívám ještě tady v těchto kartách. Ježiši, mám, mě všechny vypadly. A v těchto kartách, jestli chci něco říct, co bych chtěl jakoby probrat, nebo ještě třeba nějaký téma, i když už je to tady hodně řečený. Ale naskočilo mě teďka to, co bylo vzité, ty touhy skryté. To je krásný. To mě tam teďka prostřelilo, tady tohle jenom. Někde to z ničeho to bylo. Já teďka si nechci nikoho nic, protože já jsem napsala hodně básniček a teďka nevím, jestli je to z mojí nebo z někoho jiného. Já fakt nevím, upřímně. Ale jestli je to z mojí, tak je to tam někde napsané. On by chtěl říct, že prostě přijíždí. Přijíždí z divokého západu, z divoké dálky, něco takového, kde nebyl šťastný. Kde nebyl naplněný, kde prostě si myslel, že bude naplněný, ale ono se to naplnění nekonalo. Ať už to byl jakýkoliv vztah, práce, partner, partnerka, rodiče, rodina, cokoliv, tak ho to neudělalo šťastným. On si myslel, že ho to udělal šťastným, neudělalo ho to šťastným. Je tady karta svět, to znamená, já vždycky, když mám kartu svět na stole, tak já už víte, že většinou končím výklady, když je to první karta, tak jako tam samozřejmě doložím, ale tady v takovémhle případě už končím výklad, protože ta karta svět je prostě... Je tam nekonečno možností a je pouze na vás dvou, jak vy si to uděláte, jak vy si to zvolíte, co vy si zvolíte, co on si zvolí, co si dohromady zvolíte. Je to naprosto, naprosto jako otevřený, bych řekla. Ty možnosti jsou naprosto fakt otevřený. Tak. Dáme si vzkazy od osoby, protože to, jelikož je to osoba z minulosti, je to zřejmě muž, nebo žena, tak jak si to potřebujete otočit. A dáme si teda vzkazy z minulosti, člověka z minulosti. Já jsem chtěla právě říct, že vlastně tady tyhle ty vzkazové kartičky jsou na e-shopu, jsou teda teďka v předprodeji, rozesílat je budu až koncem dubna, ale už si je teďka můžete vlastně objednat a pak vám přijdou, až je budu mít na skladu zase z tiskárny. Tak. Navenek je to jinak, soukromíte s ním, to je přesně ono, co jsem říkala. Pod tím povrchem a i pod tím povrchem bylo mnohem víc skrytých věcí a je mnohem víc skrytých věcí pro vás. Vy o nich nevíte. Možná je samozřejmě tušíte, to jako možná ano. Ale že by někdo přišel a řekl vám to, to ne. To ještě k tomuhle jakoby nedošlo. Nebo už to probíhá. Už to mezi váma jakoby může probíhat, protože jste tady hnedka první dvě karty, takže ten kontakt už tam třeba je. Neumím, nechci, bolelo by to, zajímavý vzkaz. Zamilovaný, cítím se jako na obláčku. Je v tom někdo další, promiň, určitě v tom byl někdo další, možná v tom ještě stále je. A máme tady kartu velice brzy, to tady prostě potvrzuje to, co tady je.
Určitě je super, když si něco takového s člověkem vyříkáme. Ono se uleví a člověk může jít dál. Ať už třeba, já nevím, příklad, jo. Nechcete, víte, že už nechcete s ním třeba do budoucna tvořit pár, ať už by přišel s čímkoliv, přišel samozřejmě, nevím úplně to vaši situaci, ale trošku to tady tím jakoby tak dejchá. Tak jsou věci někdy fajn, když si člověk vyříká, ale zase je to o tom, jak vy to budete cítit, jak vy to budete chtít. Takže nechám to čistě na vás. A mějte se nádherně, přeju vám nádherný dny. Moc děkuju za podporu tady toho kanálu. A jestli se chcete stát taky podporou tady toho kanálu, můžete pod videjkem, máte veškerý info, odkazy. A já jenom čistě na vás, jak si to vyberete. Já moc děkuju za lajky, za komentáře. Pokud nemáte odběr, budu moc ráda, protože aspoň ta komunita tady bude sílit. Moc děkuju. Mějte se krásně a zase příště. Ahoj, čauky. Tak, ahojky, já tady vítám všichni, co jste si vybrali balíči číslo 2. No a jdeme na to podívat se, s kým v nejbližší době půjdete na kafe, nebo kdo vás v nejbližší době pozve na kafe, na setkání, na potkání se. No, necháme se překvapit. To může to být fakt úplně kdokoliv, jo? To může být naprosto kdokoliv. Tak. Jdeme na to. Dej mi na to. Jinak samozřejmě, pokud jste tady nový, já vás tady moc vítám. A pyramidy, obrazy, orgonitový, teda a samozřejmě i obrazy, pyramidy, všechno na duhovatami.cz, jsou to všechno moje vlastní výtvory, výrobky, takže tak, kdybyste měli zájem. A jdeme se podívat na osobu, která vás v nejbližší době pozve na kafe, na setkání, na potkání. A podíváme se případně, jaký podtón toho setkání bude. Máme tady zase životní zkušenost. Jdeme na to. Máme tady, teda je fakt, že se nám tady opět ukázalo jako vztahová rovina. Já jsem doufala třeba, že by to mohlo být někdo jako i třeba kamarád, rodina, ale je vidět, že asi to není tak důležitý pro tuhle chvilku. Máme tady člověka, který je, moment, já dám ty správné slova. Já jsem se teďka úplně zasekla, jako. Ať už je to muž nebo žena, to si otočte sami na sebe, ale je ten člověk jako jemný. Já ho vnímám jako jemného, křehkého chlapa nebo ženu, kteří přichází, kteří jsou na začátku takové té životní etapy toho rozkvětu. Já tam vnímám takovej ten, takovou tu jemnost, možná trošku váhání, opatrnost, pomaličku, ukážu své city, jak kdyby nějakého obdivovatele tady máte. Nám je to tady tak dejchá něčím jako novým. Tohle nebude, mně přijde, že někdo z minulosti. Tohle je někdo takovej nový, takovej vonavý, takovýho něco prostě jako fakt vonavýho. A ten člověk je opatrný, díky tomu má tady nějaký věci, který zažil asi a může být opatrný, ale zároveň se osvobozuje tady od těch svých starých vzorců a zvládá to sám, což je hodně důležitý, bych řekla. A jo, tady je vlastně to, že to zvládá sám, že vlastně dokázal ukončit nějaký životní období,
ve kterých získává životní zkušenosti určitě hodně, si možná zažil, prožil. A možná právě díky tomu byl pak nějakou dobu hodně stažený v sobě, opatrný, uzavřený. Možná, že byl i takový lehkovážný dřív, takový, jo. Nechci říct úplně kam vítr tam plášť, ale něco takového tam prostě mohlo fungovat. Ale on se rozhodl proto, že to takhle dělat nechce, že chce být ten, tam jde spořádaný, ale to je jakoby spořádanost, je zároveň, mně přijde i sešněrovanost, ale on to má v té svobodě, takový ten život, žiju si svobodný život, je takový jako v pohodě, je naplněný, ale zároveň dělám věci tak, aby mě přinášely to, co já chci. Jo, takovýhle nějaký přístup k životu tam mám. Je teda emoční, jo, já bych řekla, že to může být, já mám pocit, že takovýho ráčka nějakýho nebo něco, trošku vodní znamení a štíři jsou spíš, jsou taky citliví, ale já tady to člověka cítím jemnýho, když ti štíři nejsou úplně tak jako jedni z nejjemnějších. Já bych tady fakt vnímala nějakého toho raka nebo rybu, ale rybičku, ne piraňku, protože ryby jsou ryby některé a některé jsou ty piraňky, jo, chápeme se. Prostě to tak jako je, že jo, to tak prostě někdy bývá. A já mám pocit, že fakt jako vás někde obdivuje možná zpovzdálí, protože já ho vidím, jak se prostě trošku jemně schovává asi, protože tam má vůči vám ten obdiv, jo. Možná i vás vnímá jako už velice opatrnou po životních zkušenostech, jo. I vy to tady můžete být teďka pro tuhle chvilku a i znázorněná, že vlastně jste opatrná, možná už si do života nepustíte jen tak nikoho a dokážete se smát, vnímá vás jako aj takovou tu radostnou, ale hlavně vás vnímá jako jasně ukotvenou, víte, co chcete, taková, jako že jste dominantnější než on, jo, takže on si v tom, trošku mi tam jde, že si jakoby nevěří, není tam úplně ta víra v sebe, ale mě tady jde prostě tak jako, asi když nám tady vyšel, tak zřejmě nějaký ten krok udělá a protože je tady to pozvání na ty společenské akce tady od toho člověka, jo. Takže něco se vám tady určitě od něho blíží. A co bych chtěl asi řešit, nebo téma toho setkání je určitě jako nějaký cit, je tady takový to zamilování, je tady i společný duchovní růst, je tady, můžete si hodně jako rozumět, i po té spirituální duchovní stránce, můžete být zpřízněný duše, jo, prostě máte tam takový to napojení, protože tady rozvíjení a i jako intuice, lepší intuice s tím člověkem, jako kdyby prostě vy jste hodně teďka v té zemi taková ta ukotvená a on přijde a trošičku vám tam dá ten cit, jako abyste se nebála, abyste se jako otevřeli, jo. Já se omlouvám. Pardon. A že to úplně, jo, to je ono. Vám tam bude trošku fungovat strach, proto ten kašel, jako kdyby trošku stažení, nebojte se. Nebojte se otevřít něčemu novému, protože tady máte i na konci karty, je nový domov. Může to znamenat opravdu tvoření něčeho nového, protože tady máte prostě jako eso poháru, takže tam je ta naprostá nabídka, taková ta jako krása. Podíváme se, co by řekli ještě tady tak ty karty k tomu, co by se případně jako ještě mohlo toho týkat to setkání, co by tam mohlo, já nevím, nevyplout na povrch, ale jo, takovýho nějakýho prostě, jak to setkání. Ještě by mohlo probíhat. Je to takový to váhavý od vás trošičku, ale nemusíte se bát, vidíte to. Se rytíře vody, z rytíře poháru se stává král poháru. Prostě on díky tomu, že možná se odhodlá vůči vám, že prostě se, jo, že je to takový to, dodá si tu sílu, tak on dospěje.
a bude pro vás takovou tou oporou. Nemusíte se bát, nemusíte se bát. Je možný, že tady ještě někdo čeká na někoho, protože tady jsou dvě lodě, jo? A já bych to vnímala, že tohle karta je spíš vaše, protože tady je žena, která žongluje, vybírá si, takže pokud máte možnost, tak je možný, že si fakt budete vybírat mezi dvěma muži. To rozhodnutí už je samozřejmě vždycky na vás. Tady se momentálně v tomhle výkladu ukazuje, že vás na nějaký... Já bych řekla, že tohle bude nějaký jako rande, jo? Takový nějaký začátek něčeho pěkného by mohlo být klidně. Tak, jo, samozřejmě, záleží to na vás, jestli s tím budete rezonovat nebo ne. Kartičky vzkazový, protože tady máme vlastně od osoby z minulosti dávat nebudu, protože jelikož tady není osoba z minulosti, tak je tentokrát používat nebudu, ale pokud vy byste chtěli, tak si můžete objednat na e-shopu duhovatami.cz, jsou teďka v předprodeji a budu je odesílat až teda koncem dubna, na to upozorňuju. Všichni, co máte v předprodeji koupený kartičky až na konci dubna. Tak, protože máte to tam všechno napsané, je možný, že jste si toho třeba ještě někdo nevšimli, ale snažím se to avizovat v každém videjku teďka, abyste o tom věděli. Tak, jinak já moc děkuju za všechno, za lajky, za komentáře, za odběry kanálu. Pokud byste chtěli podpořit finančně tady tenhle kanál, určitě je možnost, podívejte se pod videjko, máte tam několik možností, několik variant, záleží to čistě na vás, kterou si vyberete. Tak jo, mějte se krásně a zase někdy příště. Ahoj, čauky!